Tady podotknul pro makléře jednu důležitou informaci. V Česku i na Slovensku, protože vysíláme jak pro Česko, tak pro Slovensko, jsou jenom některé inzertní servery, které nabízejí vkládání videoprohlídek. A drtivá většina těch serverů stále ještě vůbec videoprohlídky neumožňuje vkládat. To ale vůbec nevadí, protože vy můžete k tomu právě využívat videa, která nahrajete na svůj YouTube kanál. Takže dám příklad z Česka, vytvoříte si videoprohlídku, uložíte ji na S-Reality, uložíte ji na iDnes a všude jinde už nemůžete. Takže uděláte jednoduchý proces. Každé video, které nahrajete na YouTube kanál, vám vygeneruje originální odkaz, na který, když se klikne, tak se zobrazí to vaše video. Takže tenhle ten odkaz vezmete a prostě ho vložíte například na konec popisu té nemovitosti. Na ostatní inzertní servery, které neumožňují videoprohlídky, a třeba i na webové stránky vaše osobní nebo realitní kanceláře. A rázem tedy tu videoprohlídku můžete prostě takhle jednoduše vložit v podstatě do kterékoliv inzerce. To je velmi důležitá informace, že tohle je prostředek, jak to video, jak tu videoprohlídku dostat i na weby a inzertní servery a stránky, kde to klasické vkládání videí, jako je třeba v Česku na S-Realitách nebo na iDnesu, není možný. Takže tohle je ta obrovská výhoda toho YouTube, že tu videoprohlídku můžeme dostat prostě v podstatě kamkoliv díky tomu odkazu. Je to přesně, jak říkáte. Tak, a teď tady máme tedy ty hlavní informace. Vidíme, že tady máme takové dvě záložky, základní informace a rozšířená nastavení. V těch základních informacích upravujeme základní informace, jako je název, popis a máme tady tagy. Pak je tam ten popis, takže u názvu je to prostě byt 3+1, OV, osobní vlastnictví, 72 metrů čtverečních. Tak to napíšu do popisu. A teda do názvu a do popisu napíšu vlastně ten popis té nemovitosti. Takže není potřeba si to dělat komplikovaný, vlastně to, co vkládám na ty inzertní servery, název a popis, no tak to překopíruju sem a je to. Přesně tak. No. To přesně, jak říkáte, znovu je to velmi jednoduché. Jo. Název, popis a potom tady máme tedy ty tagy a to jsou klíčová slova, když to přeložíme do češtiny, a ta umožňují potom, aby se to vlastně umožňují těm uživatelům to video lépe najít. To znamená, že je dobré ty tagy volit opravdu s rozmyslem a je třeba i dobré si udělat nějakou analýzu slov, která lidé vyhledávají, ale to už je trošku na jinou hodinu. Nicméně tady můžeme, jak jste říkal, byt 3+1 osobní vlastnictví, můžeme tam napsat byt 3+1 osobní vlastnictví, určitě bych tam dal asi město, případně nějakou obec, kde ten byt se nachází. Aby když to někdo třeba na tom vyhledávači vyhledává, aby mu to toto nabídlo. To je taková ta pobídka. Ano. Já bych tady možná ještě doplnil vás o to, že pro nás jako pro makléře a realitní kanceláře bych do těch tagů přidal svoje jméno. Ano. Svoje jméno s přívlastem makléř nebo realitní makléř. Dal bych tam název realitní kanceláře. Dal bych tam to město, kde působím. Protože představa, že třeba se někde náhodou s někým potkám nebo někde se o mě někdo někomu zmíní a ten někdo půjde a na Google si zadá moje jméno, tak když to tady takhle přidám, no tak samozřejmě tomu dotyčnému mému potenciálnímu klientovi tam vyskáčou i ta videa, no a to už o mě je nějak vypovídající a to je prýma tam mít. Takže určitě tyhle další věci. Ukažte, jak se tam ty tagy vkládají, protože to je taková trošku specifická věc. Na enter. Je to tak, že tagy se tam vkládají, když tam dáme například byt 3+1, a stiskneme Enter a máme tam první. Ten tak se jakoby uzavře. Přesně tak. Ja, tak. Potom tam můžeme dát osobní vlastnictví. Znovu Enter a tak to tam můžeme těch tagů přidat, kolik chceme. Tady.